Tak jo, super. Ahoj, my vás tady dneska vítáme a zdravíme ze ShopTetu, z kanceláří ShopTetu. Dneska trošku změna, není to partnerský webinář, ale je to webinář přímo od nás ze ShopTetu. Já jsem Tomáš, mám ShopTetu na starosti digitál, ale dneska budu tady spíš jako v roli moderátora a budu vlastně řešit vaše případné dotazy v rámci dnešního webináře. A ten hlavní člověk vlastně dneska toho webináře je Ondra Chvojka. Ondra Chvojka je vlastně z našeho produktového týmu a má na starosti marketingový vlastně jako marketingovou část našeho produktu. Už tak Ondra, jestli chceš ještě něco za sebe říct, doplnit. Jsou to marketingové integrace, do kterých vlastně spadá i Google Analytics 4. Jo, super. A já už koukám, že vlastně tady pár dotazů, který vám hnedka zodpovím vlastně v rámci nějakého úvodního small talku. A webinář bude nahrávaný, během pár dní ho budete mít k dispozici na YouTube, na našem ShopTetím kanále, takže určitě se nebojte, všechno tam bude. A určitě nám pokladete otázky, jak během webináře, tak i vlastně někdy ke konci. Pokud to bude vlastně k tématu, tak se budeme snažit zodpovídat ty otázky v průběhu. Případně potom projdeme otázky, které budou i na konci toho webináře, máme na to vyhrazený čas. A co se týče vlastně toho dnešního tématu, bude to spíš o nějakých jako základech v rámci Google Analytics 4. Mrkneme se na nějaký jako základní setup, mrkneme se na vůbec jako fungování Google Analytics 4 a ShopTetu, jak se to nastaví na ShopTetu. Řekneme si pár jako nejčastějších dotazů a nejčastějších věcí, na které se nás ptáte v rámci jako naší technické podpory, takže máme tam vlastně i věci ohledně tohohle. A co je vlastně jako důležitý, tak ten dnešní webinář je spíš taky jako introduction do webináře, který bude za 14 dní zhruba, konkrétně 21.11., který bude mít vlastně Vašek, Jelena, Marek Čech, a to už bude vlastně jak advanced verze těch Google Analytics 4, takže vlastně je možný, že dneska nebudeme znát odpovědi na některé vaše otázky, ale určitě vlastně potom ty další otázky předáme klukům Markovi a Vaškovi, který vám je rádi zodpoví za 14 dní. Tam to bude trošičku jinak principiálně řešený a myslím si, že během následujícího týdne bude na ShopTet poradnu příspěvek, kde se budete moct ptát v podstatě na cokoliv, co vás napadne ohledně GA4 a Vašek s Markem se na to připraví a pak to s váma všechno projdou v rámci toho webináře, který bude za 14 dní. Já se ještě mohnu do poznámek, jestli jsem na něco nezapomněl, ale myslím si, že je to všechno a můžeme pomalu začít. Super, tak se do toho pustíme a začneme nějakým úvodem. Předpokládám, že už všichni máte GA4 založeno. Je možné, že někomu ještě měří staré Universally, ale většině pravděpodobně už ne a už musí pracovat v GA4. Ten rozdíl tam můžete znát už při přihlášení do Google Analytics mezi Universally a GA4. V rámci Universal Analytics jsme měli nějaký účet, službu a výběr dat. Ten výběr dat mohl sloužit k tomu, k nějakému předávání informací, nějakému filtrování, zmenšování výběru dat. Pokud třeba jsme chtěli nějaký agentuře poskytnout data, ale nechtěli jsme jim poskytnout všechny data, tak jsme mohli nastavit nějakou sadu filtrů a ten výběr dat jim nasdílet. To už neplatí, to už vlastně v rámci GA4 neexistuje. Jo, možná vlastně si můžeme doplnit nějakou otázku, se kterou se často setkáváme. A co když vlastně nikomu nechceš sdílet ty GAčka a chceš v podstatě dát jim nějaký určitý pohled na část dat, řekněme, že třeba máš jako copywritera, který ti píše blog a chceš mu sdílet nějaké informace, ale nechceš mu sdílet celý ty čtyřky, vlastně celý ten účet. V případě potřeba postupovat trošku jinak. Google má vlastně Data Studio, nebo teď se jmenuje Looker, a do něj můžeme napojit naše GA4 a můžeme vytvořit nějaký report. V případě jakého copywritera by to byl třeba seznam článků s návštěvností a tady ten report můžeme tomu copywriterovi nasdílet, takže nemá vlastně přístup do všech našich dat, nemá přístup do našich Google Analytics 4, ale má přístup jenom k tomu danému konkrétnímu reportu. Takže to je rozdíl v nějaký struktuře, který můžete vidět na první pohled. A pak tady máme takovou další častou otázku, jak je to s migrací z Universal Analytics. Tak
pokud jste se v posledních měsících přihlásili do Google Analytics, do Universalu, do té staré verze, tak tam často svítilo takové tlačítko migrovat, které docela lákalo k tomu ho zmáčknout a vypadalo, že by mohlo provést nějakou migraci dat. Žádná migrace Universal Analytics do GA4 ale není možná. Pokud jste tohle zmáčkli a prošli tím procesem, tak Google jenom vzal nějakou sadu nastavení, kterou převedl do těch GA4, ale vlastně z daty vždycky jste začínali od nuly. Na tohle je potřeba upozornit, protože my jsme se setkali se spoustou problémů a vlastně pokud jste byli třeba na nějakém jiném školení nebo na nějakém setkání, jak se tady to nedoporučuje obecně používat, i když to vlastně Google v těch účtech poměrně tlačil. Protože to nastavení, co se přenese, může dělat nějakou další neplechu do budoucna. Takže my jsme se právě setkali třeba s tím, že potom do GA4 nebyly přenášeny nějaké eventy a nefungoval to úplně správně. Proto vždycky ten správný postup je vytvořit nové GA4 a do něj začít měřit od znova. Žádná data se zmigrovat nedají. V rámci ShopTetu to propojení už můžete udělat celkem dlouho. Myslím si, že pomalu už by to mohly být i 2 roky, kdy můžete napojit GA4 k nám do administrace. A ještě jednou zdůrazním, pokud jste ještě třeba ten účet nemáte, svítí tam na vás to tlačítko migrovat, nedělejte to, klikněte na založit nový účet. Měl jsem tu otázku, proč nepoužívat nástroj migrace, ale už byla zodpovězena, takže můžeme jít zkusit. Pokud máte dotaz, jak vlastně dlouho vám zůstanou ty data, které máte historicky naměřený v Universal Analytics, tak úplně přesně nevíme, ale vypadá to aktuálně, že ty data vám tam vydrží někdy do léta příštího roku. Ten termín se může měnit. Jak známe Google, tak se pravděpodobně i změní. Snad tam nemůže se překvapit. Tak, to založení GA4 je jednoduchý, my ho máme popsaný v nápovědě, ale opravdu je to jenom nějaký příkrokový stepr, kdy kliknete další, vyberete tam nějaký pro statistiky, nějaký obor a můžete měřit. Tady jenom řeknu, že vlastně na konci prezentace se určitě přepneme do GA4 a ukážeme si vlastně, jak ty GAčka založit, jak v rámci jako Google Analytics, tak i v rámci ShopTetu, že si ukážeme i ten postup. My jsme chtěli průběžně přepínat do prezentace, ale máme tady nějaké technické omezení v tom, takže by to trvalo poměrně dlouho vždycky, takže zkusíme třeba pak v půlce nebo přejít a podívat se tam. Tak, jak můžeme obecně GA4 k nám do ShopTetu nasadit? Tak jsou 2 způsoby a popíšeme si je. Přímo v administraci, v záložce propojení Google, můžete kliknout na propojit váš účet, vyberete tam ten nově založený Google Analytics a kliknete uložit a je to vlastně hotovo. Od té doby my zobrazujeme kód na webu a vlastně padají vám tam už všechny potřebné eventy. Druhá verze je pomocí Google Tag Manageru, což je nástroj od Google na nějakou správu marketingových kódů. Ale to doporučujeme použít jenom zkušeným uživatelům. Vlastně ShopTet má nějakou datovou vrstvu, která ale není přesně podle té specifikace GA4, je podle vlastní specifikace. Takže pokud chcete vlastně plnit ty jednotlivé eventy, tak je potřeba vlastně si ty data vždycky přeformátovat v tom GTM-ku do správného formátu a do těch Google Analytics poslat. Můžeme si to ještě taky v kostce jako definovat, pro koho je vhodná vlastně implementace skrz GTM a pro koho je to vhodná ta naše integrace v rámci ShopTetu přímo? Mm-hmm. Jo, to GTM bych opravdu doporučil vlastně buď analytikům nebo lidem, kteří si s tím chtějí vyhrát, nestačí mu ty naše data, případně samozřejmě ty možnosti jde kombinovat, takže můžete využít ty naše data a třeba v GTM si založit nějaký event, který my v základu neumíme. Teď mě nevím, napadá, nevím, přepnutí na další obrázek nebo něco opravdu specifického, co my neumíme, tak vlastně můžete využít tu hlavní integraci naši a přidat si třeba nějaký další event. Tak, já tady mám screen vlastně z té ShopTet administrace, kdy opravdu kliknete jenom napojit Google Analytics účet, vyberete ten daný účet, dáte uložit, od té doby měříte. Tak.
Vlastně ta myšlenka toho propojení je, abyste nemuseli nic zbytečně řešit, protože my posíláme v nějakém základu všechny důležité eventy. Potom si ještě řekneme, že my na tom propojení pořád pracujeme, takže do budoucna se můžete těšit i na nějaké další eventy, ale vlastně tu základní zákaznickou cestu, jakože uživatel zobrazil produkt, přidal zboží do košíku, přešel do nákupního procesu, dokončil objednávku, ty všechny základní eventy tam můžete najít. Doporučujeme vlastně, pokud třeba i začínáte, propojit co nejdřív ty Google Analytics, abyste sbírali data pro nějaké pozdější vyhodnocování. Jo, takže i když si říkáte, že to třeba nyní nevyužijete, tak doporučuji už napojit. Tak. Všude se můžete dočíst, že Google Analytics 4 je vlastně založen na eventech. Tak co to vlastně, jak si to představit? Můžete si to obecně představit tak, že pokud přijdete na web, tak se vytvoří v Google Analytics nějaká časová osa a vy, jak tím webem procházíte, tak při všech důležitých akcích se odesílá na tu časovou osu nějaký event. Ten event je vlastně nějaká taková krabička, ve které jsou i, nebo mohou být i data, co se stalo jakoby s nějakým upřesněním. Takže třeba kliknu na přidat do košíku, na tu časovou osu se přidá event přidání do košíku a ten event sebou nese ID produktu, který bylo přidané do košíku, kategorii, do kterých produkt spadá, cenu produktu a další informace. Ty eventy jsou některé automatické, některé tam odesíláme z naší strany podle doporučení a specifikace Google, ale ty eventy můžou být úplně jakože cokoliv, můžu si je pojmenovat jak chci, takže jestli tam můžu dát klidně česky přidání do košíku, ale samozřejmě Google nebude vědět, co to je. Jo? Takže proto má nějakou specifikaci, kde má nějaký doporučený názvy eventů plus doporučený formát, jak jim to posílat, ale vy si tam můžete posílat cokoliv. Jo, takže každý event nese nějaké parametry a ty parametry můžou být také jako jakékoliv, které si definujete. Ku příkladu v té vylepšené verzi, o které se budeme bavit později, máme třeba tlačítko přihlášení do e-shopu, takže pokud uživatel prochází webem a přihlásí se k vám do e-shopu, tak my tam pošleme event ohledně přihlášení a jako parametr, aby jsme vlastně ty informace rozšířili, tak vlastně jsme přidali třeba parametr ohledně toho, jak se do toho e-shopu přihlásil, jestli třeba použil Google přihlášení nebo jiný typ přihlášení, takže tak si to můžete představit. Jinak každá důležitá věc, co se stane na vašem e-shopu, by měla mít svůj vlastní event. Už tam rovnou vlastně vidím otázku, kde najdu vlastně všechny eventy, které umíme dostat do GAček. Budeme o tom určitě mluvit. Jo. Možná to pak přepneme do těch GAček a podíváme se, kde najdete, jaký všechny eventy vám tam aktuálně padají. Jak jsem říkal, některé eventy dokáže Google posílat sám o sobě, vy se o tom nemusíte vůbec starat, takže tam třeba zobrazení stránky, kdy Google sám identifikuje, že došlo k zobrazení stránky, nebo dokáže identifikovat, že někdo stáhnul soubor, třeba nějaký návod, nebo že odeslal formulář, nebo že pustil video, že je tam nějaká sada eventů, který Google dokáže sám o sobě rozeznat. Tady to jde případně pak nastavení vypnout, ale můžete to používat v klidu. Tak, jaká data se přenášejí z naší strany, tak my tam poskytujeme aktuálně základní e-commerce eventy, ale v budoucnu my to budeme rozšiřovat, o tom se ještě budeme bavit konkrétně nic potom, o nějaké další eventy, abyste tam měli co nejvíce dat. Já to zkusím možná přepnout do Google Analytics. Tady vlastně mám dokonce screen. Když si chcete zjistit, jaký eventy vám tam aktuálně padají, co třeba my vám tam zasíláme, abyste o tom měli přehled, tak pokud si dáte v Google Analytics ozubené kolečko, dáte si tam administrátor, tak je tam pak část zobrazení dat a události. Já to možná zkusím nazdílet, ať si aspoň vyzkoušíme, jestli nám to funguje. Tak. Dávám start sharing. Tak. Mělo by dojít teď ke sdílení
obrazovky. Je to trošku rozmazaný, ale snad z toho bude poznat, co tím chceme říct. Já jsem si tady připravil dvoje Google Analytics. A jo. Takže tady máme část teda nastavení, zobrazení dat a události. A tak jenom prosím, jenom pinkněte, jestli to vidíte v pohodě, protože to máme trošku rozmazaný. To je zrovna Google Analytics píšou, došlo k chybě, tak je zkusíme načíst ještě jednou. Jo, rozmazané. A tady nám to spadlo, já jsem si otevřel ještě druhý účet, můžeme to zkusit tady, tak je to ozubené kolečko. Nám dneska Google Analytics moc nepřejou v načítání. Trošku nečekali. Tak uvidíme, ještě to zkusíme jednou aktualizovat, jestli se nám to načte. Případně se vrátíme do prezentace, screen tam je, cesta tam taky je. Tak, máme to načtené, dávám ozubené kolečko, zobrazení dat. Zkusím pomalejst trošku, to je jako blbě vidět. Jo, tak se asi vrátíme pak do prezentace lepší. Za tohle se omlouváme, ale to jsme nečekali, že to bude rozmazané. Tak, události. Tak teď jsem na stránce události a je tady vidět vlastně výpis veškerých událostí, které se do Google Analytics posílají. Tak já se přepnu do té prezentace, ať to nevidíte rozmazaný, vypnu sdílení, přepnu se sem, tak. Tak. Další související dotaz. Možná, že tady byl dokonce i dotaz v chatu. Myslím, že tam bylo, proč je tak pomalé načítání událostí v ShopTetu nebo jo, něco takového. Proč jsou GA4 na ShopTetu tak strašně pomalé, mám na mysli hlavně návštěvnost. Jo, tak možná vlastně tím byl myšlený trochu tenhle dotaz, protože řekněme, že v rámci Universal Analytics jsme byli trošku zvyklí na to, že ty data tam byly v uvozovkách real-time, u větších účtů chvíli trvalo, než se tam vlastně propsali, ale z tohohle ohledu je to v GA4 pomalejší. Jo, často vlastně uživatelé vidí za aktuální den nula návštěv, poměrně třeba dlouhou dobu, než se tam zobrazí nějaký počet návštěv, a s tím, že Google Analytics 4 ty data zpracovává ještě zpětně, takže pokud chceme vyhodnocovat, tak bychom se měli dívat až na data, které jsou 2 dny staré. Ty už by měly být zpracované a v pořádku, už by se neměly měnit, ale data, které máme za dnešek, případně za včerejšek, se pořád jako mohou měnit. A je potřeba si na to dávat pozor. A tahle vlastně fungují GA4, takže my s tím bohužel nic moc neuděláme a proto se můžete setkat s tím, že jak v GA4 přímo reportingu, tak třeba u nás v administraci vidíte třeba nula návštěv nějakou dobu, než se tam zobrazí ty reálné návštěvy. A můžu mít vlastně i třeba jako rozdílný data v GA4 a v administraci, takže vlastně všechny poprávě v reportu? Mm-hmm. Je to možné, protože vlastně to napojení na pozadí funguje tak, mám tam nějaké vysvětlení asi i dál, že vlastně my se APIčkem dotazujeme na Google Analytics 4, jaká tam vlastně byla návštěvnost a tu vám pak zobrazíme. Ale někdy se může stát, že to, co nám Google vrátí, je třeba právě v tady těch intervalech, kdy on to ještě třeba zpracovává, tak je trochu jiné ta návštěvnost, než kterou vy vidíte přímo v té administraci nebo přímo v těch GA4, když se přihlásíte do nich. Takže na to taky pozor, děje se to. V GA4 ale zjistíme i jiné události, než ty, co posíláte. Je to tak? Jo, jak jsem ukazoval ten přehled, já když se tady do něm vrátím tady, tak některé události my tam posíláme vlastně z naší strany, což je třeba zobrazení detailů produktu, přidání do košíku, přechod do nákupního procesu. A některé ty eventy ten kód umí vlastně tam generovat sám, což je třeba
což je vlastně zobrazení stránky, to, že se jedná o nového uživatele, to, že třeba stáhnu nějaký soubor, tak to umí ten God tam vygenerovat sám ty eventy. A pokud vy chcete, tak je možno tam třeba přidávat i další eventy pomocí toho Google Tag Manageru. Tady pak je dotaz na cookies a k tomu se dostaneme asi nějaký části, kdy se bavíme o cookies. Takže tak. Tady mám ještě vlastně ohledně přístupu, je to poměrně důležitý téma, protože z praxe vím, že to funguje tak, že pokud máte nějakého specialistu marketingového, agenturu, ty lidi se tam často na tom e-shopu nějakým způsobem střídají, tak je potřeba si jednou za čas zkontrolovat ty oprávnění a přístupy do Google Analytics. V rámci GA4 máte nějaký 4 druhy práv. Tady jenom jako drobné vysvětlení. Máte tam práva nějakého analytika, který vlastně nemůže provádět žádný důležitý změny, pouze prostě na ty data kouká. Pak je tam práva marketéra. Ten marketér vlastně, je to opravdu marketér myšleno, takže se počítá s tím, že pracuje s Google Ads, může to být právě nějaká agentura, nějaký freelancer, která vám spravuje Google Ads účet. Takže ten už může třeba vytvářet publika a pracovat s tady těmi daty. Pak máme editora, ten může vlastně dělat skoro všechno, ale nemůže nikomu jinému dát přístup. A pak máme admina, který má vlastně plná práva a tam právě doporučujeme, abyste měli jednoho, dva. Tady možná i vlastně zmíním, já i v rámci praxe dost často se stává, netýká se to vlastně Google Analytics, ale týká se to všech vlastně reklamních systémů nebo i analytických systémů, jako je GTM-ko a tak dál. Vždycky si vlastně definujte, kdo by měl mít jaký práva, co se týče admin práv, nebo případně vlastně v rámci MCCčka nějaký jako owner práv, tak by to měl být vlastně, řekněme jako maximálně dva lidi, protože vlastně nikdo jiný nemá vlastně, téměř nikdo nemá vlastně potřebu mít ty admin práva, protože je to o tom, že vy vlastně přidáváte usery a můžete vlastně už provádět nějaký jako náročnější jako úpravy v těch účtech. Takže dát si na to pozor, jednou za často fakt jako zrevidovat, mít v rámci firmy nebo v rámci jako kdekoliv jako jednoho ownera, který to má mít pod kontrolou a má to celý hlídat. A to si fakt dát pozor. Co je základem vlastně Google Analytics? Jsou to metriky a dimenze, to je vlastně základ toho měření, kdy metriky je něco, co můžeme sčítat, odečítat, dimenze, to je něco, čím ty data můžeme řezat na nějaký menší části, jít do nějaký hloubky a více analyzovat. Jaký jsou vlastně základní metriky v GA4? Ten způsob, jak se ty metriky vlastně počítají, je trochu jiný než v univerzálech, proto když vám třeba běžely zároveň Universal Analytics a Google Analytics 4, tak ty čísla byly odlišný, protože to měření prostě je trošku jiný, probíhá jinak. Jak to vlastně funguje? Ohledně uživatele. Co je uživatel? Je potřeba vědět to, že uživatel, že každý nový prohlížeč je nový uživatel. Takže já si otevřu Chrome, přijdu na stránku, jsem jeden uživatel. Otevřu si Firefox, jsem druhý. Otevřu si Safari, jsem třetí. Otevřu si anonymní okno, jsem čtvrtý. Otevřu si mobil, jsem pátý. Promažu si cookies, což podle nějaký studie dělají lidi v rámci nějakých doplňků třeba každých 12 měsíců. Jsem zase další nový uživatel. Takže vlastně ten uživatel je jenom nějaká cookies uložená v tom daném prohlížeči. Co se s tím vlastně dá dělat? Tak jsou nějaký, řekněme, dva způsoby, co s tím dělat. Pokud se přijdete na e-shop, přihlásíte se jako zákazník, tak my na pozadí uděláme to, že pošlem to IDčko zákazníka do Google. Pokud on teda pak přijde na mobilu, zase se přihlásí do e-shopu, my znova pošlem to jeho IDčka do Google a Google si řekne a tak tady to je stejný člověk. Takže vlastně, jak jsem říkal, že při té návštěvě webu se zakládá ta časová osa uživatele, tak se vlastně tahle spojí. Ví, že se jedná o jednoho člověka. Proto se můžete setkat s poměrně velkým trendem a to, že vlastně různé platformy se snaží více a více nutit uživatele do přihlášení, protože vlastně chtějí identifikovat, vzájemně spárovat.
My například teď ve spolupráci se Znamem nově nabízíme asi týden, si myslím, že to je stará novinka, tlačítko přihlásit pomocí Seznamu. Seznam vlastně poměrně dost tlačí uživatele právě do toho, aby se na jeho portálech přihlašovali, protože samozřejmě Google plánuje nějakou budoucnost bez cookie. Seznam, pro Seznam je velmi důležitá reklama a sbírání dat o uživatelích, takže potřebuje, aby ty uživatelé se přihlašovali na různých místech. A to nejen v rámci jejich služeb, ale i v rámci jiných služeb, abyste pak mohli využívat remarketing a další data pro svou inzerci. Takže hodně, hodně se věnuje tomu přihlášení. Myslím, že dokonce jste mohli vidět televizní reklamy na přihlášení na Seznamu. Takže opravdu, opravdu do toho investují dost energie. A můžete to využít i na svém e-shopu. A není to vlastně o Seznamu, ale postupně se do toho budou zapojovat vlastně všechny další média, protože ten trend je jasný a všichni budou chtít mít ty uživatelé přihlášení, aby s těma datama mohli pracovat. Přesně tak. Tak to je první způsob, jak to uživatel identifikovat. A druhý způsob je vlastně nastavit si Google signály. Co jsou vlastně Google signály? Google signály je vlastně Google, řekněme, taková chytristika na pozadí, Google reklamní systém, který dokáže právě identifikovat to, že tady máte telefon, tam jste přihlášený se svým e-mailem, tady máte pracovní notebook, kde jste přihlášený se svým e-mailem, tady máte další počítač, se kterým jste přihlášený, a on ví, že to jste prostě vy. A vy, pokud povolíte ty Google signály, tak vlastně povolíte Google sběr o uživatelích na tom vašem webu pro svůj reklamní systém, a on na oplátku vám dá tady ty data o těch uživatelích, kdo je kdo, a dokáže vám vlastně tady ty uživatele pospojovat v rámci různých zařízení, a takže vám vlastně pomůže identifikovat toho jednoho uživatele. To nastavení nebudu tam přepínat, protože bohužel by to asi nebylo moc dobře vidět, ale je to v nastavení sběr dat signály. Tam si to můžete povolit, a samozřejmě předtím, než to povolíte, tak budete muset akceptovat spousta různých podmínek, protože vlastně tam už začínáte poskytovat Google ty data, spoustu dat o těch uživatelích. Tak. Co je návštěva? Je to zase trošku jinak než Universal Analytics, ale je to velmi blízko. Je to vlastně uživatel, nebo uživatel, no, v Universal Analytics to byla posloupnost po sobě jdoucích pageů, které mezi sebou mají méně než 30 minut. Podobně to je v GA4. Vlastně pokud jste na webu, odejdete si udělat kafe, přepnete se do jiné záložky a znovu potom načtete třeba tu záložku po 30 minutách, tak vlastně se založí nová návštěva. Další rozdíl oproti Universal Analytics je ten, že pokud jste třeba hledali pomocí Google, proklikli jste se z reklamy, pak jste přešli do Seznamu, hledali jste se, proklikli jste se z reklamy tam, tak při změně toho zdroje té návštěvy v rámci Universal Analytics byla zakládána nová návštěva. Teď už se to neděje, takže zase pokud zůstává tam vždycky ten první zdroj té návštěvnosti. Takže pokud zase třeba jste porovnávali dřív data mezi Universal Analytics a GA4, tak právě jste tam mohli mít třeba méně uživatelů, protože tam třeba docházelo k tomu párování, nebo jste měli zase méně návštěv, protože zase se změnila trošku logika toho chování. Tak. Čas strávený na stránce. Vlastně Universal Analytics nevěděl to, že pořád jsme na té stránce. My jsme tam přišli, stránka se načetla a jemu přišlo stránka načtena a nic. A on čekal, až někam klikneme. Když jsme někam klikli, tak on najednou viděl, a na té stránce tady někdo byl minutu. GA4 už má vlastně ten kód vylepšený, to fungování vylepšený, takže umí opravdu počítat reálný čas strávený na té stránce. Takže už ta metrika konečně dává trochu smysl. Přesně tak. Tak, pak tady máme relaci se zapojením. Je to takový
obrácený bounce rate, bych řekl. Tak co je vlastně relace se zapojením? To, zda je uživatel zapojený, se bere tak, že buď stráví na webu více jak 10 vteřin. Pokud přijdu na web, strávím více jak 10 vteřin, Google si řekne a jedná se o zapojeného uživatele. Pokud zobrazí dvě stránky, zase bereme, jedná se o zapojeného uživatele, nebo pokud zobrazí jednu stránku a udělá konverzi. Tady mám příklad, zobrazí stránku, naskroluje dolů a přihlásí se třeba k odběru newsletteru, tak to může být zase zapojený uživatel. Ta doba těch 10 sekund se dá změnit, protože samozřejmě si můžete říct, že přijdu na web a než jakoby zjistím, co tam je, jestli tam je to, co potřebuju nebo ne, tak třeba tam jsem 10 sekund, než odejdu. Takže ta doba se dá změnit. Zase to nebudu přepínat na to sdílení. Mám tady návod, kde to najdete. Je to poměrně hodně schovaný v nastavení a tam si můžete vlastně prodloužit třeba ten časový limit na 30 vteřin. Jo, já bych možná vlastně jen zmínil, že oproti klasickému bounce rateu, který se dřív počítal a který byl hodně oblíbený, i když to byla taková vlastně pseudometrika, tak si myslím, že tohle je jako mnohem lepší a mnohem přesnější vlastně metrika, jak se změřit nějakou jako kvalitu toho trafiku, která mi na ten web přichází. Jo, protože dřív jsem se setkával vlastně i s klientama, kteří měřili bounce rate na single page webu, což mi trošku jako nedávalo smysl, že tady už vlastně tahle ta metrika ten smysl tam jako dává. Tak. Tržby, tak tady jenom zmíním, protože zase mám to jako jeden z častých dotazů, rozdíly mezi GA a administrací webu. Tržby vlastně zasíláme bez DPH a dopravy. Je to nějaký standard, bych řekl, který se jako používá obecně tady na trhu. Vždycky tam zasíláme i měnu, ve které byl ten nákup proveden, takže kdyby se vám stalo, že jste si zakládali GA4 a omylem tam nechali dolary, tak můžete přepnout na české koruny a ono to zpětně přepočítá. Ale je potřeba vědět, že vlastně ty tržby, co tam posílají, jsou bez DPH a dopravy. Takže pokud budete porovnávat mezi sebou, budou tam rozdíly. Tak, tady jsme chtěli také přepnout, možná nevím, jestli to budeme zkoušet nebo ne, co myslíš, Tomáš? Tak máme tady screen, tam to vlastně jako vidět je. Já jsem vám chtěl ukázat, jak vlastně si ten report naklikáte trochu, protože nejdůležitější přehled pro většinu lidí v Google Analytics je ten zdroj médium, je to akvizice návštěvnosti. V tomhle reportu vy vidíte, odkud lidi chodí a jak se na tom webu chovají. Máme to ukázat, tak to zkusíme ukázat. Tak pojďme na to. Tak. Tak jo, teď zkusíme přepnout. Vidím, hodně rozmazaně, ale vidím. Tak, tady si dáme záložku přehledy. Teď jsem možná zvolil špatný příklad, protože mám tady příklad e-shopu Doodlu.cz, ve kterém už vlastně analytik tady trochu zapracoval a uspořádal si reporty. Takže já přepnu tady do nějakých čistějších Google Analytics, které jsou bez nějakého speciálního nastavení. Tak a tady, když si dám záložku akvizice, já to teda budu vždycky číst, protože když to na tom screenu přečtete, abyste věděli, kam kliknout, a dáte si akvizice návštěvnosti a si jedete dolů, tak tady vlastně vidíte nějaký kanály, odkud lidi chodí. Jo? Tady to je nějaký jenom testovací e-shop, není tady moc dat. Já to otevřu v tom druhém e-shopu, kde se tam teda ale proklikám trošku jinak, protože tady akvizice návštěvnosti se to taky jmenuje. Tak. Takže tady vidíte nějaký kanály, což nám moc neříká, takže v té horní části si můžu přepnout a tady si přepnu relace pomlčka zdroj médium a tady mám vlastně odkud mi ty návštěvníci na web chodí
a jak se chovají. Takže tady jsou vlastně ty metriky, o kterých jsem mluvil. Takže tady vidím, že nejvíc lidí chodí třeba z Google Organiku a vidím, že tady dělají, tady mají 131 konverzí třeba. Teď můžu jít nějakým způsobem do hloubky, jo? Protože většinou lidí zajímá třeba placená reklama a zajímá je třeba, z jaký kampaně to chodí, jaká kampaň se vyplácí, jaká ne. Trošku se nám to možná stírá a do budoucna bude stírat, protože Google vytlačuje všechno svoji performance max kampaní, takže do budoucna už vás to třeba nebude zajímat tak jako teď. Zdárno, to je jedna zajímavá otázka, jak vysvětlit klientovi zdroj not set. Jo. Máme tady not set, direct non, těch důvodů může být spousta. Jo. Možná si myslím, že tohle by byla velmi dobrá otázka pro Vaška a pro Marka. Který vám můžou dát poměrně dobrý detail k tomuto. Takže to možná, Tome, jestli si zapíšeš a použijeme to. Píšu si a když se připojíte na příští webinář, tak Vašek s Markem vám to určitě vysvětlí. Doufám, že nás třeba dneska poslouchají, tak ať vědí, co je čeká. Tak, tak já tady můžu dát právě plusko. A můžu tady dát třeba kampaň relace. A ještě teda, to jsem udělal špatně, nejdřív já jsem si chtěl vyfiltrovat, že chci vyfiltrovat jenom placenou návštěvnost. Tak tady to je taková finta, že ty filtry jsou tady schovaný nahoře, v horní části, jestli je to vidět. Takže přidávám filtr. Tady si dám filtr vlastně na zdroj medium. Vyberte typ schody, dám přesná schoda a zajímá mě Google CPC, takže placená návštěvnost z Google, tak dávám použít. Teď co se stane, vyfiltrují se mě návštěvy z Google CPC a teď mě zajímá, jaká kampaň mě přinesla nejvíc tržeb. Takže tady dávám kampaň relace, přidá se mi další sloupeček. Tak, můžu to srovnat podle tržeb. Vidím, že nejvíc tady je Pmax. Vlastně my jsme to v podstatě rozmazali na schvál, abyste neviděli tržby. Že? Přesně. Tak, tohle je vlastně ten jakoby nejčastější zdroj obecně, ze kterým se pracuje. Možná na dalším webináři, pokud vyřešíme možnost, aby se obrazovka takhle nemazala, tak by kluci mohli jít víc do hloubky, říct vám vlastně, jak si ty reporty nastavit, jak se upravovat a další detaily. My máme jako high level pohled, protože víme, že tady to je vlastně ta nejčastější věc, kterou marketér nebo vlastník e-shopu hledá. A já se vrátím do té prezentace a my jsme totiž tady ty data připravili i v rámci vaší administrace v ShopTetu, abyste vlastně nemuseli tak to, řekněme, složitě hledat. Tak. Tady mám i screen toho filtru, kde můžete filtrovat ty data. A vlastně, co když nechci chodit do těch GAček, chodím do toho e-shopu, protože tam spravuju spoustu jiných věcí, tak my v rámci ShopTetu ty data stahujeme a můžete si zobrazit u nás administraci. Vlastně s příchodem GA4 jsme vlastně ty naše statistiky předělali. A co bylo vlastně jejich cílem? Byl tam cíl vlastně sjednotit ty metriky. Čili když jste třeba před rokem přišli do našich statistik, které jsou z Google Analytics, tak vlastně tam byly různé metriky, u každého přehledu trošku jiný. Takže my jsme všechny ty metriky sjednotili. Odstranili jsme nějaké reporty, které nebyly moc relevantní, třeba právě lokaci návštěvnosti, která často už nedává smysl, lidi mají různé VPNky, takže to jsme odstranili. A vlastně ten formát jsme zjednodušili, aby byl přívětivý uživatelsky, abyste v uvozovkách nepoznali rozdíl, ale nahradili jsme za celé nové API, takže vlastně si saháme dodat GA4. Pokud by vás to zajímalo jako do detailu, co se tam kde přenáší, tak v nápovědě máme přesně vypsané ty jednotlivé metriky a dimenze, které jsou do tohohle přenášeny. Tak, nevím, jestli mám přepínat, ale pokud si dáte ve vaší administraci statistiky,
Co to má, co myslíš? Můžeme to zkusit přepnout se do administrace. To zkus. Takže dávám share. Tak. Tak vypínám kameru. Uvidíme, jestli něco udělá. Zkusí do toho. Přecházím do administrace. A nepomohlo to. Ale je to docela jako to. Tak. Tak já možná zapnu tu kameru. Chceme vidět. Zkusili jsme to. Pokud si vlastně dáte v administraci část statistiky a návštěvnost, tak to je ta část, která se právě stahuje z těch Google Analytics 4. My si ji nestahujeme nějak dopředu, na pozadí. My vlastně fungujeme tak, že pokud vy si tady otevřete stránku návštěvnost, tak my ty data rovnou stáhneme a zobrazíme vám je. Tady to jsem si přednačil, takže vidíte, že ty data jsou stažený ve 14.31. My si je nějakou dobu necháme tady v paměti, pokud byste třeba reloadovali, tak jsou pořád stejný. Pokud chcete znovu načíst Google Analytics, můžete třeba změnit filtry nebo kliknout na tlačítko obnovit. A tady můžete najít záložku zdroj návštěv. A pokud na to kliknete, tak my si zase stáhneme data z Google Analytics a tady je právě to, co jsem vám ukazoval předtím přímo v těch Google Analytics. Jsou tady jednotlivý zdroje návštěv s jednotlivýma metrikama. A vlastně my jsme tady přidali i novou funkci, kdy vy si na ten jednotlivý zdroj návštěvy můžete kliknout a když na něj kliknete, tak se dostanete právě na úroveň té kampaně, což jsou takové nejčastěji hledané věci, takže kvůli tomu nemusíte do Google Analytics. A poslední ještě záložka, která vás může zajímat, se může být v dnešní době důležitá, kolik vlastně lidí vám chodí z mobilních zařízení versus desktopu. A vidíte tady i tržby, takže tady vidíte, že většina lidí chodí z mobilu, ale pokud se páme na počet objednávek, tak ten je stejný, takže z desktopu pořád chodí ten konverzní poměr je větší. Tak. Přepnu zpět do prezentace. Tak to jsme říkali. V patičce vždycky můžete najít, kdy byly ty data staženy. Tak pak mám taková oblíbená otázka. Proč vznikají rozdíly v tržbách mezi Google Analytics a administrací? Tak první rozdíl, jsem říkal, DPH plus doprava. Druhý rozdíl, cookie lišta. Žijeme ve světě různých omezení a je potřeba počítat s tím, že v těch datech jsou a budou mezery, že prostě neměříme 100% dat. Jak to, já možná k té cookie liště se vrátím ještě v následujícím slajdu, protože ještě vlastně to může mít jeden důvod, což jsou nějaké třeba rozšíření do Chromu, který uživatelům blokují to měření, jsou to různý adbloky. Obecně tohle stává se jako jedna z nejčastějších otázek na našem tech supportu, že buď neměří se mi to, anebo mám tam vlastně rozdílný čísla. A proč se to tak děje? Tak. Jak vlastně na cookie listu, jak pracovat s cookie listou? Tak. Ta ShopTet, cookie lista, ta naše, zasílá do Google Analytics informace o tom, jestli uživatel souhlasil, nesouhlasil, že kliknou na tlačítko souhlasím třeba. A což má velký vliv na měření, protože jak to vlastně na pozadí funguje, možná to mám v dalším slajdu a asi to řeknu teď. Na pozadí to funguje, že když uživatel nesouhlasí, tak se posílají do Google jenom nějaká obecná data, ze kterýma v základu nepracuje a v tom reportingu vidíte pouze ty data uživatelů, kteří souhlasili s tou cookie. Samozřejmě, pokud používáte různé marketingové nástroje, tak vaším cílem je mít co nejvíc souhlasů. Jak se k těm co nejvíc souhlasům dostat, tak jsou různé možnosti. Samozřejmě první možnost je, že v té první vrstvě nebudete mít tlačítko nesouhlasím, že se schová do té druhé vrstvy, čili zase zvyšuje počet přijmutí. A další možností je tu cookie listu nějakým způsobem zvětšovat. Taková jako oblíbená jednoduchá optimalizace, pokud nechcete tu listu nějakým způsobem graficky měnit, je přidat na ní text.
Pokud přidáte text na tu cookie listu, ona se graficky zvětší, roztáhne a zase vám přinese nějakým způsobem větší počet uživatelů, kteří ji odkliknou rychleji. Tady obecně u cookie listy těch use caseů je strašná spousta. My vám samozřejmě jako nemůžeme doporučovat to a to. Je o tom se to vlastně jako otestovat, kouknout se o tom na to, co používají jiný, podívat se na nějaký jako best practice v rámci toho využití ty cookie listy. A těch možností opravdu spousta. Vždycky platí mít velkou cookie listu, tak aby vlastně ten uživatel měl co největší motivaci minimálně kliknout a nenechat jí bejt. Když už nic jiného, tak chceme aspoň, aby dal buď souhlasit nebo odmítnout, ale ideálně ne, aby nedal nic. Tak, jak vlastně Google s těmi daty pracuje? V základu, pokud máte menší e-shop, tak vlastně s nimi nepracuje, jenom se někam schovává do nějakého šuplíku. A pokud překročíte přibližně třeba nějakých 60 000 návštěv měsíčně, tak Google už se na tady ty data o těch uživatelích, kteří nedali souhlas, začíná koukat a vlastně na základě těchto dat začíná domodelovávat, jak si myslí, že tady ty uživatelé se obecně na tom e-shopu chovali a začíná vám tam vlastně napočítávat čísla do těch vašich statistik. Jak to vlastně poznáte, jestli tam máte tady ty napočítané čísla? Pokud si zobrazíte nějaký report a dáte si tam vlastně takovou ikonku vedle názvu reportu, tak tam vlastně máte infobox, že se jedná o data, včetně odhadovaných uživatelských dat. Tak, koukám, že Tomáš odpovídá. Jak jsem v roli moderátora, tak rovnou to už reaguju. Tak. Když jsme u quiz a tady toho souvisejícího tématu, tak pokud vlastně vy chcete ty data zase nějakým způsobem zpřesňovat, utrácíte dost peněz Google Ads, chcete to vylepšit, tak nabízíme možnost nastavení rozšíření konverzí. Co to znamená? Znamená to, že když uživatel dokončí objednávku, tak informace o něm, což je e-mail, telefon, adresa, se zašifrují a pošlou se do Google. Zase, jak to Tomáš psal, nedáváme rady, musíte zvážit. My nechceme úplně jako rozjet diskuzi o tom o cookie listě, o tom, jestli prostě jako mít jenom jedno tlačítko na přijetí a nemít tlačítko na odmítnutí. To už je vlastně jako na každém z vás, ať si to zváží. Já ještě, když jsem dělal v bance, tak jsme tomu říkali vlastně, že je to o akceptaci rizika. Vlastně to je krásná věta. Ano, je to úplně na vás. Takže to se musíte zamyslet, přečíst si nápovědu. My spolu s našimi právníky, myslím, že jsme do nápovědy dali informace k tomu. Ale prostě na tomhle principu funguje. Máme omezení v cookies, tak začínáme posílat osobní data. Tahle to bohužel teď vypadá. Funguje to teda tak, že uživatel dokončí objednávku, na pozadí se zašifrujou informace a zašlou se do Google. Google si převezme tyhle šifrované informace a podívá se a řekne si, je, tak tenhle uživatel, toho dokážu identifikovat, ten se tady proklik na reklamu, takže vlastně vím, že tu tržbu jsem přines já a dokáže tam vlastně vám zpřesnit to měření těch tržeb. Třeba Facebook má Conversion API, který taky u nás můžete nastavit, takže zase pokud hodně inzerujete, doporučuji to mít nastaveno nebo se aspoň na tady ty témata podívat. Tak, protože na ShopTetu máme i spoustu klientů menších, tak těm vlastně, pokud ji inzerovat, může se stát, že nemají dostatek dat na to, aby různý automaty za ně dokázali bidovat s nějakými dobrými výsledky. Proto vlastně často, pokud začínáte s tou inzercí, tak je nutné jít o nějaký krůček níž v tom nákupním procesu. Takže třeba, že měříte objednávky, ale zároveň třeba poskytnete data o přidání do košíku a nastavíte jako cíl. Jo, protože obecně těch přidání do košíku je víc, zase znamená to, že ta návštěvnost je nějakým způsobem kvalitní a můžete do toho začátku tomu Google poskytnout data o tom, jak ty kvalitní návštěvníci vypadají a když máte dostatek dat, můžete třeba tady to vypnout. Vlastně do GA4 posíláme event add to cart
a ten můžete vlastně importovat do Google Ads a použít to tam cíl. A co je vlastně super, tak jak už on říkal, tak Google postupem času potřebuje vlastně čím dál méně a méně dat, ať už je to vlastně o počtu objednávek, tak to postupně určitě zjišťujeme i v rámci remarketingu a jejich publik, že vlastně dřív to bylo nějakých 1000 minimálně návštěv nebo něco takového, ale teď už se nám remarketingový publika spouští s jako nižšíma stovkama vlastně uživatelů v publiku. Takže to je vlastně jako naproti těm menším e-shopařům nebo těm menším klientům vlastně. Přesně, to samý s počtem konverzí. Tak. Tak kde se dělá 4 nastavují cíle? V tom reportu už jsem byl, jenom jsem to neřekl. Je to ten report, ve kterém jsem říkal, že najdete veškerý eventy, který vám tam padají, tak tam je vlastně přepínátko a to je vlastně nastavit konverzi. Tak teď jaká je budoucnost GA4 v rámci ShopTetu? Tak my v ShopTetu už na pozadí máme nový způsob měření, řekněme jako je vylepšené měření pro GA4, kde je spousta nových dat, spousta nových eventů. Já to tady jenom profrčím. Má to přibližně, už to testuje poměrně dost okolo 100 klientů, případně lze o to požádat na našem tech supportu. A řekl bych, že brzo budeme vydávat tu verzi ven veřejně pro všechny. Tak přidali jsme tam například nové eventy, takže právě pokud se někdo registruje na e-shopu, přihlásí se na e-shop, přenášíme to. Pokud vlastně třeba v patičce máte možnost odbírat newsletter, vyplnit váš e-mail, zase přenášíme to do GA4, můžete si tam nastavit jako cíl, můžete to přenést do Google Ads jako cíl, můžete s tím dále pracovat. U toho loginu právě přenášíme informaci o tom, jakým způsobem se k vám do e-shopu přihlásil. Začínáme tam posílat impresní data, tedy data o tom, co vlastně, jaké produkty, kde ten uživatel zobrazil. Zase teoreticky nějaké využití je k tvorbě publik, odesílání dat do Google Ads. Tak. Možnost vyloučit trafik administrátora nebo přihlášených uživatelů do administrace e-shopu. Zase my tam posíláme nějaký nový parametr, kdy vy jednoduše pak v Google Analytics 4 můžete nastavit, že ten trafik, který míří od uživatele, třeba který přihlášený do administrace, se vyloučí. Jinak tady úplně nechcem jít do hloubky, my k tomu máme připravený článek, a jakmile vlastně tu novinku publikujeme, tak tomu vydáme i článek, kde bude návod, jak to nastavit. Tak bude možnost odlišit B2B, tady mám chybu, s B2C objednávkami, protože zase tohle může být důležitá věc v rámci Google Ads a reklamního cílení, kdy vlastně kdy pro vás je důležité cílit na ty koncové zákazníky a ty B2B zákazníci se třeba vrací a dělají, prokliknou se přes reklamu a udělají vám za zakázku nebo objednávku za 200 tisíc a vám to vlastně zkazí statistiky v rámci ads, že ty začnou zbidovat, protože vidí velké objednávky, takže bude s tím pracovat. Bude tam nějaké kompletní flow košíku, bude tam i informace právě o tom, jakou si uživatel zvolil platbu, jakou si zvolil dopravu, takže spoustu dalších nových informací tam bude, bude tam nějaký vlastně kategorizace tam bude, takže zase nějaký typy stránek tam najdete a je to aktuálně ve formě beta provozu, testujeme to a pořád to vylepšujeme. Vylepšujeme to právě s klukama, který budou mít další webinář. Takže případně, pokud budete mít nějaký konkrétní, nějaký hloubkový dotazy, můžeme směřovat i tam, jak se to, jak to můžete ty data využít, jak je můžete nastavit ty GAčka, abyste využili všechny data. Přesně tak, to jsem vlastně zapomněl zmínit na začátku. Vašek s Markem za 14 dní, vlastně tady budou mít webinář, tak s Ondrou vlastně s týmem ShopTetu spolupracují na celku vlastně implementace GA4 vlastně pro vás, jako pro naše e-shopaře. Takže mají fakt jako hlubokou znalost toho, jak je to celý nastavení, jak to celý funguje a určitě vlastně pomůžou. Super, jsme na konci prezentace, jestli se nepletu. Já tady vlastně doufám, že jsem správně pochopil, jak to funguje a označil jsem si tady všechny otázky, když se dokážu krásně filtrovat. A
máme ještě nějakých pár minut, takže určitě se pokusíme projít všechny otázky. Pokud nebudeme vědět, tak to odkážeme na kluky, který vám to zodpoví za 14 dní, takže takový krásný teaser na to, aby se za 14 dní zúčastnili dalšího. Já si myslím, když vidím ty otázky, že to může být takový hezký otvírák právě pro nějaká témata, který budou moc kluci rozvíct dopodrobna. Google signály nechal bych možná na kluky potom do budoucna nebo na další webinář. Tam je možná, já jsem to spíš zmínil, jak to funguje, co to dělá, ale jde jít do hloubky i v rámci toho nastavení, jsou tam nějaké možnosti, takže... Přesně tak, a kluci mají i zkušenosti jako se spoustou jiných e-shopů a klientů. My přece jsme trošičku v tom našem rybníčku. Já řeším jenom ShopTet, ale řeší primárně vlastně veškerý marketingový feature ShopTetu, takže vlastně ten úplně detail jako teď nemáme. Stornování objednávky. Universal Analytics nepoužívalo se, protože vlastně to tam fungovalo, řekněme, podivným způsobem a myslím, že oni to fungování v rámci G4 také neupravili, že tam vznikne nějaký sloupec zase, kde se odečítají, takže myslím, že my jsme to neimplementovali z toho důvodu, že to tam není hezky začleněné, můžeme probrat ještě při dalším webináři, a případně s klukama ještě můžu probrat. Tady nějaký technický limity, zase asi můžeme zodpovědět s klukama. Případně ještě to proskrolit, co tady máme. Funguje už i do ShopTetu přihlášení přes Facebook? Já si myslím, že nefunguje. Nebude tam to pletit? Máme přihlášení do Facebooku, jo. Určitě máme. Nevím o tom, že by nefungovalo. Nějakou dobu nejde. Asi na náš tech support, to bude nejlepší cesta. On vím, že Facebook velmi často mění to, jak se to nastavuje ve Facebooku, takže ten update nápovědy je poměrně těžký, protože se to často mění. Já jsem u nás někde viděl, aby zase nějaký update, aby teď proběhnul na to nejnovější nastavení, takže myslím, že proběhne minimálně update nápovědy, ale o tom, že by to nefungovalo, nevím. Kde prosím najdu v GA4 PNO a konverzní poměr? Tak, PNO. Taková... Možná naše speciální ta česká metrika. Nebo... Česká metrika, no. Já spíš používám ROAS. Ano, tak Google taky si myslím, že používá ve všech defaultních těch ROAS. S tím, že PNO tam určitě bude nastavit výpočet. Šel i v Universal, jste si mohli nastavit výpočet. A myslím, že to je docela dobrý téma v rámci custom reportů, nastavení vlastních reportů, případně úpravy těch fungujících reportů. Tady pak Petr píše, že bohužel nevidí v událostech všechno, co my, a ani purchase. Tak, my jsme se právě setkali, že u některých klientů se ten event s dokončenou objednávkou nepřenášel, protože právě využili tu migraci a někde na pozadí došlo k nějakému nastavení, který to blokoval. Rada tam je popřemýšlet o tom, jak jste migrovali GA, jestli jste migrovali pomocí toho nástroje Google. Pokud ano a vlastně nemáte tam vůbec data o objednávkách, tak v podstatě to, co jste naměřili, vám je tak trochu k ničemu, takže možná doporučoval bych asi založit čistý GAčka, ať s tím už nemáte do budoucna žádný problémy. Tak, má se spousta, když přijím ty dotazy, tak vlastně spousta těch věcí je o tom, že bez kontextu a bez toho ani bychom vlastně viděli ten konkrétní case, tak se na to strašně těžko odpovídá. Přesně tak. Ale myslím, že to může být super témata, hlavně si myslím, že kluci proberou reporting, nastavení nějakého reportingu, takže... V podstatě tohle z toho i vezmeme a ty dotazy, které vlastně jsou tady, a které dneska nezodpovíme, tak dáme k tomu postu, který byl vlastně v ShopTetí poradně, a aby vlastně jste se k tomu mohli případně ještě vyjádřit a tam případně ještě jako další dotazy, které vás napadnou a kluci se na to připraví a pak už vlastně budou s vámi řešit ty konkrétní casey. Tak. Ještě píše něco, má. Můžu GA4 sledovat i jiné události svého e-shopu, než ty, které odesíláte? Ano. Jsou tam teda ty, co odesíláme my, jsou tam ty automatické události a pokud máte prostě,
chci sledovat něco specifického, tak si nasaďte na web Google Tag Manager a tam si můžete vlastně doměřovat další eventy, co potřebujete. Případně, pokud vám chybí něco jako právě co to může být, třeba to sledování, nevím, registrací, sledování, přihlášení do newsletteru, tak to už řeší ta nová verze naše. Tady je docela hezký dotaz, si myslím, to zase bychom mohli zařadit na ten další webinář. To je v případě, že mám třeba blog na subdoméně nebo hlavní stránku na subdoméně, někde jinde blog, tak třeba jak doměřovat, jak filtrovat, možná jak nastavit reporty. Nevím, kolik procent uživatelů tohle má, ale určitě zajímavý dotaz, který by se mohl hodit na příští webinář. Pak je zajímavé ještě jednou ke stornou objednávky. Mám velké množství stornovaných objednávek, jsou uzavřeny na splátky. Můžeme to probrat, můžeme se domluvit s Markem, probrat to na příštím webináři, jak ty storna fungují. Myslím si, že nejsou implementovaný úplně použitelně. Pokud třeba řešíte problém, že přenášíte ty data do Google Ads a tam vám to vlastně kazí nějaký automatický kampaně, tak do Google Ads storna jdou přenášet. My máme vlastně připravený doplněk, který to dokáže i automaticky do Google Ads přenášet. Bude zatím pro naše premium klienty, protože ty tady tu otázku řeší poměrně hodně, mají dost storem a vlastně hrají si s tou automatizací. Ale jde to tam třeba jednorázově i manuálně nahrát ty storna. Tak možná ještě jedna, kterou... Je to zvláštní otázka, jako jak se chovají GA4, pokud tam napojí napřímo na ShopTeta na GTM-ko. Udělal bych to, že můžete ten základ používat v ShopTetu a v tom GTM-ku jenom pracovat s jednotlivými eventy. Myslím, že se neduplikují ty data. Můžete to otestovat, jo? Protože vlastně, když pustíte ten debug mod v GTM-ku, dáte nahoře preview mod, procházíte si ten web, tak v Google Analytics 4 je taky takzvaný debug mod, nevím, jak se to jmenuje, takže když si dáte ozubené kolečko, dáte si tam vlastně ten debug, tak vidíte, jak vám na tu časovou osu padají ty jednotlivé eventy a můžete si i v GTM-ku procházet vlastně, co se tam posílá. Takže můžete jednoduše otestovat. Tak jo, hodinka a 3 minuty. Já si myslím, že máme všechno. Moc děkujeme za vaše dotazy. Omlouváme se, že nevíme úplně všechno, ale proto vlastně za 14 dní bude ten další meeting s klukama, který vám určitě odpovědí na vaše otázky. Děkujeme všem 120 lidem, kteří s námi vydrželi. Je to super, takhle v úterý odpoledne. A no, za nás asi všechno. My ještě jednou děkujeme a dáme vlastně veškeré informace. Jo, ještě mám zmínit, že veškeré informace vám ještě přijdu ve follow-up e-mailu, včetně odkazu na další webinář, včetně vlastně pravděpodobně už tam bude vlastně odkaz na ShopTetí poradnu a ten post, který bude se týkat webináře s klukama. A za nás asi dneska všechno. Přejem hezký zbytek dne, šťastný a veselý Vánoce, když jsou vlastně za chvilku, pokud jakákoliv už je to vidět. Šťastný Black Friday, jo, určitě přejeme hodně úspěšný Black Friday, doufám, že budete mít rekordní tržby. A tak jo, děkujeme. Hezký den.